Ich hoffe, du auch hast du. Part 4. Immer. Ja, jetzt jedes Mal das hast. Das ist eigentlich gar nicht der erste. Ja, das ist von Chili. Jetzt ist es schön, dass wir den Kaffee durchgehen. Ne, da war ich nicht gekommen. Ne. Ja, das ist ja. Komm mal mit. You did it. Nah. So, I will lose you to the child. I don't go big. That is an. So, I was saying, you should. Ne, je já zase. Vaj, ne? Co já si fotím? Už dejím téhle mapa, že jo? Asi. Asi je to mapa. Tak mám dvě fotiny. Mapu. Je to velká organizace. Takže já jsem někde dole. Co to je na bombě? To je blok, že jo? OK. Já jdu. Yeah.
teď si musím. Thank you.
sozinho sim, sim é. Daí tá. Como é que se dá uma moça assim, não? Não. A dead doctor perform on living patients? That's the question. Okay. So, where is she? He's a... Yeah, that's actually very soon. Yes. Yeah, I'm gonna get it.
Ne. Ne, já se to nebejím. Já si to jdu. Ne. Říkám, že mě vlastně baterii, že bych se tady vzal. Takže už nějaký vzal. Vidím, že už je baterie. Ne, já jsem jen finished. A nejdi ani mě. A je jako. Baterie! Ty vole! To je začí. To bylo k čemu? Já to vysnačím baterii. Já to dám posud. Co? Is it? Is it simple?
turned down their budget stuff. And they could go in. Esse é um jeito. Nemám na to čas, natáčím. Let's
že to sejvnu. To je těžký, nevím, něco. Já se nezvětším ty baterie, ale... No to je k tomu málo. Na to vydání. Děkuji. Vidím se, že já se dělám čas. Don't cry, baby, it's all about trying to run.